se co? Ty vole, ne! Tebe se žera a já utekla! To si děláš srandu! Ahoj, já jsem Naki a vítejte dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau! Dneska momentálně není Venda noob, ale já jsem noob. Nechápu proč, prostě se mi zase nenačet skin. A na začátku, než jsem řekla noob, tak jsem řekla Steve. Na trošku jsem si změnila hry. Ale to nevadí. Dneska tady máme banána. Ne, že by tam bylo něco extra přidaného, ale chtěli jsme si s Vendou zahrát. Teďka se nejsem jistá, jestli má připraveno si zahrát novou hru, jako klasickou hru, anebo jít na velký server. My jsme tam ještě nebyli, protože je to pro 16. Myslíš pro server? Ano, pro server, protože to ano. Je pro 16. level a Venda konečně. Ale nejsem jediná, ještě někdo tady. Ježiš Maria, jo. Konečně Venda získal 16. level, což je úplně skvělý, já už ho nějakou dobu mám, nebo pár her, že jo, co točíme, tak jsem na to asi měla větší štěstí, ale co si budeme, asi častěji jsem to hrála, takže já jsem to měla dřív a čekali jsme vlastně na Vendu, dneska to tam hrál, já jsem si sem tam taky zahrála nějakou hru, ale prosím, prosím, když to sama budete hrát, i když vás třeba nemáme ve friendu, vidíte nás poprvé, prosím, nelezte přímo za nás. Měla jsem tam jednu holčinu typuju a kód je 671, sice mě teďka sežere, ale to mi nevadí. Ty můžeš se skrčit. Jo. Halo. Já furt nevím, kde to je, takže zatím jako já nemůžu. Veď. Čím se skrčuje, CTRL, no, CTRL. No, mně to nefunguje. Dobrý, ne? No, tak. To je divný. Umřu, takže Vendo, pamatuj si kód, já musím utíkat, protože já vlastně ani nemám na zádech, kde se nachází banán. To seš tak bugnutá, vlastně pravda, viď? Takže skvělý, protože ten banán stáhl za mout. Vendo, opouštím tě zary. No, to je banán, kterým rád papá nubáky. Já očividně doufám, že už teďka budu načtená, aby jsme si... Jo, ale... Počkej, já znova hraju. Co? To by to znova připojilo? Mě to znova připojilo, ale nevím, jestli jako můžu jako dělat věci, jo, zkusíme to, ale skrčovat se nemůžu, to je divný. Stalo se vám to někdy poprvé. Ale coiny sbírám. Makina má rozbitý Roblox, to je fakt divný. Ok, dávám teda, hele, 6, 7 1. A 1, máme to. Ale dort můžu spírat, počkej, zkusíme, ne, druhý se tady taky nefunguje. Dort už je hotovej. Tak nic. Tak nevadí. Tak si to dej. Jinak všimni si, Maki, jaký já mám na zádech novej spínač. Hustý, to je hustý, já se bojím, aby, protože já nemůžu utíkat přes ty pasti, nebo přes tyhle, ty malý otvory. Ale nesvítí ti to, takže to v cajku. A co mi nesvítí? Já to ani nevidím, já to ani na těch zádech nemám. No právě, protože ti to nesvítí, víš jako, takhle to myslím. Jo, dobře. Super, já ho tamhle viděla, ale to je nevedí. Dobře, tak pokusím se přežít teda 3 minuty, uvidíme, jak na tom teda budem a pokud se vám to stalo, napište mi to do komentářů, jsem trošku jako nesvá. No a co bych chtěla říct, už nevím, jo, jsme hráli tu hru a jedna slečna, myslím si, že to byla slečna, tak za náma celkem zla, i když jsem napsala ono, sice jo, napíšeme to celkem hrubě, neříkám, že ne, ale ono jako zase laškovat s váma, prosím, mohl by si odejít, mě to je celkem nepříjemný, to bych jako nepsala, takže je to dost nepříjemný, když za váma furt někdo leze, i kdyby to byl úplně cizí random člověk, tak mě to úplně jako vytáčí, jo, nemám to ráda, když mi někdo stojí za zadkem, i když jsem tam běhala kolečka okolo jedné zdi, jo, a stejně to nepomohlo. Tak nevadí. Nevadí, ty máš ještě minutu a půl. Bože. To je hrozný, hrozně dlouhý, viď? Jo, šíleně, navíc ještě k tomu, když nemůžu nic dělat a navíc puzzle se nedělají, takže to je taky pěkně na pěst. Jáčko, já to koukám, že vlastně vůbec nikdo žádný puzzle nedělá, já jsem tady udělal už dva puzzle a jako nikdo jiný nic nedělá, nebo jak to mám chápat? Venda udělal dva puzzle, takže si udělal dort sám? No, dal jsem tam asi polovinu, no, takže jako... No dobře, nebudem nad tím polemizovat. Já bych dneska asi chtěla určitě možná udělat ty daily questy, protože si budem, chybí mi 4 koníčky. Já vidím tam jenom přece. Oh, tady mám druhý. Dobře, tak mi chybí už jen 2 koníčky k tomu. Abych, ale tady chodí banán, tak to takhle schováme. A vidíte, já udělám dokonce i quest. Skvělý. 2 minuty. Doprčit, banán tam furt chodí, ale stojím tady, protože on určitě půjde tímhle tím směrem možná. No, uvidíme. Nebyla no, bych... jsme další hru si dáme teda konečně ten pro server, ne? Jo, mohli bychom si dát pro server, já zdrhám, protože co? Nemůžu se schovávat. Joha, banán odešel. Tam, právě chci říct, že tam jako zdrháš. Nevím, jako... tak byl asi odsas a neviděl nás. Nevím. To ne... Vážně, ty máš už jenom jedno srdíčko?
No, protože já jsem tam šel, chtěl jsem dělat ty dva další puzzle. Nevím, ty věci jsem prostě nenašel a ještě k tomu jsem dostal kousanec. Dostal jsi kousanec do zadku. Jo. Chtěl bys sežrat moji tyčku, která svítí. Ježiš, to je divný, ale jako, jak jsi to získal? To jsi skoupil, jo, protože Venda něco říkal. Jo, že jsi něco pořídil, že sice nemá moc peněz, jako chápeme se, ale bylo to celkem drahý, co si budeme, říkal mi asi 800. Ne, právě, že mám docela dost peněz. Jaha, tak budiš. Tak asi drahý to nebylo, to je jedno. A my utíkáme, teď já už mám jenom jedno srdíčko a prosím, jako načte se to, že jsem utekla, bylo by to v celku jako fajn, abych získala ještě nějaký XPčka. Jo, započítala se mi to. Dobrý, neřeším a nemám to furt na zádech. Tak si tam dám random. O, už něco mám na zádech, skvělý. Vendo, jak tada, se dostaneme na proserver. Tady prosím tě, tady hele, jenom má dej play. Dám play. A měl by tě to portnout do nějakého toho proserveru. Tak doufám, že tam budeme spolu. Pravděpodobně jsem tady nechci upřímně dávat dole křížek, akorát se hraje hra. Někdo tady má Patrika, to je mega cool. Většina lidí se schovává, zrovna mají mapu ten baráček s dvouma patrama, okej. Okay. Týpej dává pasti, budíš, máme 27%, celkem dost lidí, no i když ani ne, 5 lidí, 3 už jsou kaput a 3 puzzle mají hotový. Ok, počkáme si na to, až budeme moc zahrát vlastně si vlastní hru. Minulá hra jim celkem dlouho trvala, týpek asi vyhrál, vůbec se na to nekouká, ale co je fajn, tak vlastně, když hrajete pro server, tak tam dostáváte více XPček, takže to je jakoby fajn, zároveň tam nejsou taky ty banánci po té mapě, že tam nenajdete taky to, jak se vás třeba vidí, nebo je to nějaký shield, nebo to je, když vidíte banána, tak, takže to tady není, získáváte teda toho víc, což je jako fajn na jednu stranu, ale... Dvojnásobný coiny. Dvojnásobný coiny, no vidíš, to, tak to je celkem jako dobrý, co si budem, jako dvoje coiny, je, chytá nás nějaký citron. Citron, dobré, jo. Ale no, já už jsem získal asi 6 coinů hned jenom za tu chvilku. Já jsem teďka tady stála, byla v místnosti, jaha, ukažte, plus 2. Takže jo, tak to je skvělý, kdo je trošku vytížený na coiny, tak jako jo, já jsem teda vytížená trošku na coiny, ale není to úplně, že jako mervo moc potřebuji víc peněz, i když jako jo, protože ty banány fakt stojí hodně, takže to je fajn hodí pro se nás, to. Rozhodně se to hodí, teďka hledám, kde máme vlastně ten dort. Máme tentokrát... Je prosím tě v knihovně. Ok, jdu tam. Tentokrát máme čokoládový s třešničkou. Teďka někdy jsme hráli a měli jsme čokoládový s modrou třešničkou. Teďka to máme s červenou třešničkou. Takže to jsem velice ráda. Jsem teda jdu do knihovny. Tady ty krása. Dortík plus 4 XPčka. Udělal... Ok. Já jsem udělal quest a dostal jsem 10 expů, což je docela jako upgrade. Upgrade no. Oproti tomu, když jsem teďko furt neustále dělal, že jo, ten 16. level, tak tam jsem za každou věc dostal třeba 2, 3, 4 a teď jsem teďko dostal 10. Cool. Což bylo dobré. Přijde mi, že trošku ten banán, nebo obecně řekla bych, že i tyhle ty hráči, který jsou tady, tak asi pravděpodobně jsou lepší hráčové. Jo, jako je tak logicky, že už mají nahráno takových hodin. Že už to hodin. Jako trošku, no i když jako co si budem, i kdyby někteří hráči hráli poprvé banána, tak jsou třeba v tom dobrý, že jo. Někdo se v tom vyžívá, je dobrý. Já jsem chtěla udělat aspoň ten jeden puzzle, co se týče toho Sakra. Obrazu. Ano. On mi dal pastičku u dortu, no, tak doufám, že se citron tady jako neobjeví. Ale dobrý, je. Máme... Udělal jsem to komplet. Chybí nám už tam jako dort, pokud se nemýlím. Jeden, ten už je. Ten už je. Tak co nám chybí kód? Asi pravděpodobně jo. Ten ale jsem... Jo, ten vůbec... Já jsem viděl místo, kam to máš dát, ale jo. Neviděl jsem kolik, co tam máš dát. Jo, reálně. Taky vidím. Víte co, tak já budu zkoušet. Čtyřky ne. Tam jsou. Nech mě! Pětky. Citróne, to... podělanej! Věna se tady bude chytat, já sice ano, jak by řekl Radikál, použij autoklikr. Neříkám, je použij to už... sílu. Použij sílu, mysl. Tak, bohužel, jako sice bych ho mohla zapnout, ale vlastně ve výsledku by mi to asi nepomohlo. Ahoj. Oh! Ty, ty vole, ne! Tebe se žera a já utekla! To si děláš srandu!
Ty, ale to bylo fakt tak jako natěsno, já jsem nečekal, že on tam bude hned zatím. Já jsem viděla, jak se nám to úplně totiž totálně zrudlo, teda mě se měla zrudlo to. Ale celkem dobrý, že vlastně je pravda, že když ten Vanan jako někoho žere, tak vlastně má tu animaci, takže vlastně nemůže žrát ty ostatní, kteří přes něj přejdou. Takže Vendo, ty jsi byl vlastně, ty jsi byla taková jako návnada. Pokud byste chtěli takhle vyhrát, musíte tam, jak to říct, v reálu bych tě tam jako hodila, strčila, tě sežere a já utíkám. To bych teda udělala já, jo. V realitě. Tady bohužel Venda tam jako byl sám, takže jsem ráda, že jsem zvítězila a zároveň jsem vlastně udělala druhý quest na daily quest. Vy to tam sice nevidíte, protože tam vidíte můj ksicht, jo, takže sorry, ale mám je splněný, takže jsem za to ráda. Dáme si ještě jednu hru, kdy si dáme ale co ten... Ale co mám na to mají za kou... To je věštící koule? Ne, to má být nějaká galaxie, prej. Dobře, tak vypadá to jako věštící koule, taková ta, co nesmí se rozbít, chápáme se. Takže to, Terck bych se celkem dala banana split po případě duo. Já, tak jo, ono už tam bylo hlasování. Upsík, to ty jsem si nevšimla. Ty jsi jako chtěla hlasovat, jo? Jako jo, v celku jo. Bohužel banan nejsem Venda, taky ne, díky bohu. A vypadá to, že teda máme klasiku, protože máme tři hvězdičky, to bylo tři srdíčka, takže super. Dobrý, proč já vždycky vlezu tam, kde se spawnuje banan, ano. Dotaz. Ano. Kolik většinou jsme hrávávali minut? Nevím. Protože všimni si toho, že nahoře je, že pět, máš já šest nevím. Minut, jestli náhodou se nehraje tady o minutu díl. A možný to je. Mně to fakt tak jako přijde, že na to máš jako o minutu díl, že ten banán to má jako lehčí v podstatě, nevím. Těžko říct, já nevím, lidi já... napište ještě tak do komentářů, jestli nevíte, napište jak dlouho do se hraje. Ano. Do chatu? Napište nám do chatu, vlastně to je stream, že jo? Říkám, když jsem říkal, pak jsem se jo, ježiši Maria, já to říkám na... Pošle. No jo, banane, chytí mě, super. Mám už jenom jedno srdíčko, takže jsem pěkně v loji. To nevím. Zrovna mi jde naproti! Běž pryč. A tato hvězdička jako přímě není moc dobrá, protože moc nesvítí modře. Hele, dobrý. Ještě jeden dort a máme dort! Jo, týpek, který je někdo tady udělal kód, cool. Řekl bych, že to máme. Celku, no, už nám chybí jeden kousek jednoho dortu, dobrý. No ten týpek tady má jeden dort a on prostě tady s tím pobíhá jak dement, takže no. Bůh ví, jako, jestli se tam dostane. Budeme v to doufat, že jako jo, doprčit z banany zrovna asi na druhé straně, pravděpodobně. Já si tady hezky počkám, protože... Ha, ty vole, běž pryč! Kód je 414, kdyby náhodou. Ten už je daný, prosím tě. Ježi, tak máme, sorry, už jsem říkala, snažím. Říkala jsem, už máme všechny puzzle. Umíš vůbec nahoru? Ne. Bylo to vidět. Minuta, Maki, utíkej. O můj bože, tohle byla celkem rychlá hra, takže vlastně asi jako je dost pravděpodobný, že třeba teda budeme mít o jednu minutu navíc, což nevím, je zrovna mám králíčka, no nevadí. Já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, klasika. Už, těch jsme se ani nerozehráli. No dobře, tak dáme ještě, chceš ještě jednu? Nemusíme, já jsem tak jo, zvyklý Venda to hrát říká, díl, že jo. Ne, takže máte smůlu, může za to Venda, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, jako tohle je celkem fajn, když si chcete zahrát bez lidí, kteří mají malý levely, zároveň chcete tryhardit, co se týče XPček a coinů, takže proč ne. My se uvidíme příště, já doufám, že co nejdřív něco přidají, mějte se krásně a čus. Čus.